Ja, du hast dein Gott erlebt. Jetzt muss ich. Klidně bych asi vyrazil od temné oblasti, až nebudu nic dělat. Dneska už na to mám i mod. Pokud mi dojde zbroj, dostanu do hlavní zbraně všechny náboje. Takže nikdy nedojdu. Tak toto je myslím hodně dobrý brnění. Tohle to dává 11,5% šance na kritikál a k tomu 8,5% účinnost zbraně. Co tomu říkáš? 11,5% kritikál a 8% účinnosti zbraně? No. To je solidní vybavení. Vím, že existuje víc kritikálu. A účinnost zbraně jsem ještě víc jak 8 neviděl asi. No s ním mám myslím někde 10. Nebo možná 10, no, ale jsem si jistý. Já možná ne. Já tady mám třeba 14,5 šance na kritikál, ale už k tomu mám jenom účinnost při kritickém zásahu. Ale nemám šanci. Tady mám třeba 9 šance na kritikál a 9 účinnost zbraně. Já mám 28% šanci a 40% při kritickém zásahu to. No počkej, jako ten jednoduchý stat, nebo si to sčítáš s tím, s těma 10? Ty to sčítám. Koukám, co mám všechno. A zase z těch 200% do hlavy, tak mi to kleslo na 105, jo. Zrovna jako ten kritikál je méně častý než ta hlava, když to tak vem. Víš, jako že jsem možná zaprodal něco, co není úplně. No, poškození výbuchem 75% víc. Si budu muset dát někde žlutý, mám tam někde žlutý stat. Tady mám žlutý stat. Kdyby si to přemodoval a dal si tam nějaký. To je co dělalo hezky. Ta grafika fakt vyniká. Potřebuji si někde potom dát aspoň těch 2000 zkušeností. 2000 zkušeností? No ne, jako že do těch zbraní, aby mě fungovalo, aby mě to fungovalo, víš? Čekaj, ty chceš mít 2000 těch bodů, jo? Jakoby, žlutých, no. No, to je docela dost. Já jsem tak nějak vypozoroval, že udržet to na 13, 16 se dá, ale 2000 znamená fakt obětovat něco. No já když se dívám, když se podívám třeba do toho odpalovače. Modifikační plán. Tak tam mám věc, co má 48% léčení a potřebuje 14. A 94% léčení potřebuje 2833. Dobrý, ne? Já to mám vyplý, tohleto, protože tohleto byla meta, která byla docela drsná dosáhnout. Čemu ti něco dává jako ty schopnosti, ale zrovna ti to nedá tady do tohohle, ale obecně. No. Rozumíš mi, ty si tam dáš třeba, že máš na týhletý a týhletý věci o 30% větší tu sílu. To je jako jo, no, ale vždycky to tak, tady máme, tady máme cíl, tam se musíme udělat bordel, ať máme čtvrtý level. To půjde samo. Vlastně to mě s nimi ani udělat nejde. Než bordel. Je, byl unavený, tady odpočívá, ha já. Koukal jsem. Ty to vydrželi nějak ufouz víc? Zajímavý. Hostile control point nearby.
Světlo, mokro. Ta grafika fakt není krásná. Dvacet nábojů na tebe mám, sifle. Tak co? A poslední. To se mi tady stává docela často, když si říkám, že to snad není náhoda. Mám nějaký speciální náboj ohnivý, jo. Kde jsem to vzal? Veřejná poprava. Taky odpravíme tu veřejnou popravu. Ah! Ještě, že tady není Friendly Fire, teď si dostal málem hlavu, ty jo. Au. Házím ti heal. Ty se heal. Ale co jsem vyzkoušel, to, zdrav, ten, to brnění na těch skoro 300, tak už si jako úplně v pohodě. Docela překvapilo. Co brnění na 300? Já mám brnění na 300. 1000. Jako. No tak. No fakt už jako klidně zůstanu odkrytej další dobu, a je to jedno. Kluci, nabijím. Tyve, granát do mě, jo. Tady jich víc trochu. Kde je ten fialový? Tam nahoře. Kouří. Vlastně ho zabili cigarety. Je tomu tak. Tak, kde máte truhličku? Oni nemají truhličku. Odměna. Úroveň 1, 30. To už jsem dostal, jsem 50. Jala, 4. Je tam ta? Vševolám. Já jsem teďka někoho vypnul na konci ulice. Ale hele, tady, tady. Co na kritika, ale velká, ale to ale jinak. Jsem dostal bídu z boku. Jsem mrtvý, odkaď. Tady je docela dost. Zapínám tady heal. Oni jsou i tady zleva, víš, jako. Volám dalšího. Jsem to kluci pochopí a pousává. Zatím jenom jeden.
Když to uděláme chytře a já budu dávat správně healy, tak bychom to udělali ve dvou. To je ono. Ano. To nejde moc udělat chytře, tady není moc killiši jako ideálních. Házím ti nahoru heal. Pojďte, pěkně si zalezte do toho moru. Už se těším, až tam nahoře budu místo nich. Nesnáším tady ty granáty, jak to dolítne, už to by dá ti to strašnou bídu. Proč mají potřebu tam, vole, vybíhat dovnitř? Au, já záda. Z boku. Záda. Já nabíjem. Nějaký obyčejný. Máme přerušilo nabíjení, teda ono. Lezu si tady dovnitř, vole. Házím tam heal někam. Snad to bude chodit i na tebe. Jak tady jdou ve... Ještěrky, vole. Heal funguje, dobrý je to. Jsem se bál, aby to fungovalo. Do hajzlu. Dobrý. Oni hlavně jsou z boku, ty mě tam... Jsou, no, jako ale... Oni jsou hlavně i nahoře, já tam hodím granát, já to zkusím. Co to udělá? Snad... Ale jdu tam na návštěvu, jo. Au. Ty z boku zkusím vykropit, na tvrdo. Vokenzi už není. Akorát jsem pod nějakýho našeho dostala granátem do držky. Ty, já tam měl zůstat možná. Heal tě házem. Dobrý, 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 v pohodě. Už jí píha. Tak. A teďka pokryj toho, co je za... Ne, to je... Já jdu za rotača. Tak doufám, že nebudou chodit zezadu, dobrý. Unikej! Jsem dole. Nebudu střílet tím rotačákem, to se nevyplatí. Já tam jdu teda.
Tak, hodím si další heal. Uhně. Tenská. Na tom balkonu tam je. Potlačení. Ten heal nefunguje, já ho hodil až dolů, aha. Já si jdu vyhýlovat do sektoru, do prostředka, vole. Kurva, fix jsem přehnal. Já se nevšim. Ty, jsem tu sniper, tam je někde sniper, nebo nevím, co to bylo. Na blízko tady máme už. Vycházení brutálně náboje. Ty vole, to je neskutečné. Tohle je... Ty pičo, já zase zdechnu teďka. Jo. Zdechnu mě několika granátama. Granátníka, jenom který to střílí a toho se musíme zbavit. Tady kolega má docela problém, ty. Kde je ten granátník zaprcanej? To je v tom v okně, že? Já bych za chvilku neměl nechat vyběhnout, vole. Že ty ho s tím jenom hladíš po hlavě, ty vole. No, ale dostává... Nedostává nic od tebe jo, skoro. Jo, dostává zpomalení. To nezaj, zpomalení. Zaškube se a on do něho může střílet, stresně. No, ani ne, čověč. No jo, když ho netrefoval, jak by ho zabil. 15% účinnosti zásahy do hlavy, to si nechá. Jsou aspoň čele, zabil jsem ho já, ty jo, když vykouk. To je možný. Šance na kritikál těch už mám až moc. Bych chtěl aspoň těch 15 třeba, kdy vypadlo. Hele, červený, je to tady. Ne, šance 13. Pouzdro ozdobené, pouzdro kůže. Taky mám červený. Pouzdro ozdobený z kůží, nevím co to je, ale asi to chci. Je to na quest. Tak to mi asi boj moc nepomůže. Účinnost pušky. To už mám všechno na max. Ale... Tak jo. Nevím, jestli nepadlo něco někde jinde ještě, ale... Měly by být tady nějaký truhly? Standardně. Samý fialový. No tady je zelená, zelená. Jdem 60, E6.
238. Začíná se tady tvořit film, to. Prosím? Ne, dělám si srandu, že se začíná tvořit film, to víš, jako. Že když se tam díváš ty a máš otevřenou tu druhu, tak se nemůžu dívat já. No, stačí jenom ustoupit a vrátit se zpátky a jako v klidu. Kadence palby. Šance na krtka, 60. Kuře, slyšel jsi mě teďka? Ne, úplně. Když máš tuhle tu hlavní truhlu otevřenou ty, tak ji nemůže otevřít nikdo jiný v tu chvíli. Je dobrý, je když ji otevřeš, malinko pojdeš a pak se tam vrátíš. Oni to leží na zemi a ji můžu otevřít. Teď můžu, víš? Nic tam není zajímavého. Všechno jsem to rozložil. Tak, a co jsem dostal já? Šance na kritikál, účinnost v raně. No to by šlo, ale ono tam... No. Nic moc. Ten celý kulomec mám já, ale jenom 18 kg damage. Tohle to taky nechci. A tohle AKčko. Procent účinnost kritického zásahu je docela dost, že? To si myslím, že je nejvíc. Zatím jsem měl samý 13,5. Teď mi padly asi dvě nebo tři, 13,5 jsem to jeho zabíral. Bijím hajzle. Tuturu, co padlo z toho tlouštíka? Třeba něco zajímavý. Diablo to vždycky dokázalo překvapit, že něco padlo, prostě něco zajímavého. Tady tě málo kdy něco překvapí. Tady to je prostě úplně super, celková zbroj. Malinko zdraví, no dost zdraví na to, abych na ní nešahal. Velká zbroj, účinnost zbraně. Ale celková zbroj a účinnost zbraně v obě dvě jsou jenom 3%. Další tam účinnost vůči elitním. 7%. Dobrý je dobrý, ale musel by být jinak nalosovaný. Padla teďka pěkná věc, no. Krády nalosovaná na nízký procenta. Dvojka. Já jdu základní, zopat, jestli mi nepadlo něco zajímavého. Na vyrobení. Modifikace. Mně asi padají věci, ale furt ty stejný, bych typl. Ne, mám tady přece jenom reflexní mířidlo. Pět šance na critical. To není štěný zlý. Ty král, já začínám přehánět. Všechno, co ani 500 v truhli rozeberu, tyhle, ať to je za co. Je to jedno, asi.
Ruský koli má 38 zbrojí. Takže možná je pětka, protože tady píšou, jak odemčit tady tyhle ty věci. A tam je odemčete u prodejců projektů a dokončených kontrolních budů z úrovní poplachu 4+. Až takhle, jo. Je to tak. A dávám ty ho šprodat a tě tam co je tam, když to není pětistovka, tak to už to omezím, abych neměl plnou truhlu. Stejně teďka padají docela furt dobrý věci. Ty. Co se děje? Byl jste opojen ze hry, tam když jsem skontekl si jste rychlosti připojené internetu, slyšíš mě? Jo jo. Tak, to mají chybu oni. Rozhodně nevím, mám problém s internetem. To je divný. Když měl jsem každý půl roku, ty. Každý půl roku to padalo až na půl mega třeba. Končilo to na 500 kilobajtech, 200 kilobajtech. Jsem myslel, že se zblázním, ty. Vždycky přišel technika. To je nic není, já nevím. Nakonec vyměnili nějaký rozvaděč, ty, na ústředně, ty. Ale zase je fajn, že mi věřili, víš co. Oni viděli, že prostě profil spadnul. Pomalu padal, padal, až tam byl třeba čtvrtmegovej. Řekli, no to je divný. Ano, to je divný, no. Tak co s tím, ty. Oni mi tady chybu nevidíme, no. A musím říct, že kluci to řešili furt. Řekli, to je divný, serem na vás. Jo, a tady můžu prodat úplně všechno. Jo, nás to připojilo do stejné hry. Jakože jsme tam, a jde tam ten someone. No. Somne, somene. Ty jo, už mám 40 litrů skoro. Problém je, já bych to taky rozprodal, ale problém je v tom, že já mám takový tušení, že mi to nedalo tu červenou věc. Mně se objevila, to... ale jako nevím co s ní, já nevím kde je, takže ani nehledám. Protože to nemůžu odevzdat.
Já bych potřeboval odemknout tu výrobu, by byla na větším úrovni, já nemám tiskařské vlákno. Jo, takhle, ne, to je odměna. Darujte poslední materiál. Sestra transportu má. Jak se to jmenuje? Hainun Salun. Hainun Salun. Podíváme se na to, jak se to dělá. A podle toho zjistíme. Tu si někde mopě. Ne, no, ne. Salon Division 2. Tady jsi. Hala, jsem v pultu. Jsem prodávající, víš mě? Ne, já se týká Windowsech. Já tady tvrdě mrdám pult, asi takhle by to řekl Frigo. Takový přírazy, to je to. Co si dáte, pane? Jsem zvědav, jak to hra vyřeší. Co se pak podívej, jestli mě uvidíš, no. Že co? Jestli mě uvidíš v tom pultu, zaseklýho. Či já se nemůžu dostat ven, dokud ty neodejdeš, ale nevadí, no. Nikam nepotřebuji. Za chvilku se mrknu, teďka mám puštěný video. Jo, takhle. A to mi mám, myslím, zabraný, nebo nemám zabraný? To máme zabraný. Už někde je ta lokace?